sobotu 16. února zaplnili ulice New Yorkské čtvrti Flushing alegorické vozy a dav lidí slavících čínský nový rok. Letos se slavnostního průvodu zúčastnila i naše televize, aby pozdravila své diváky. Někteří přihlížející byli překvapeni, když na alegorickém voze této čínské televize uviděli i několik západních tváří. Zaměstnanci oddělení vícejazyčného vysílání se pro tento den změnili v bubeníky vítající nový rok. Kromě svých pocitů z průvodu hovořili přihlížející i o svém názoru na NTD. Je skvělá. Je dobře, že Číňané, kteří zde žijí, mohou svobodně hovořit o svých pocitech a názorech a třeba přinést svobodu i našim přátelům a známým v pevninské Číně. O některých událostech noviny neinformují, ale NTD tato témata pokrývá. Týká se to hlavně otázek kolem Číny. Posláním televize NTD je přinášet necenzurované zpravodajství do Číny a objektivně informovat o dění v této nejlidnatější zemi světa. Čínská internetová cenzura blokuje pro tuzemské uživatele přístup na internetové stránky NTD. Diváci však mohou vysílání přijímat pomocí satelitu nebo mohou vládní firewall překonat pomocí speciálního softwaru. Navzdory těmto omezením mají již některé pořady NTD v pevninské Číně poměrně velkou sledovanost. V Číně se vysílá každý den. Populární jsou hlavně Štchaovy komentáře. Tempo pořadu je svižné a zaměřuje se na problémy uvnitř Číny, které důkladně rozhodují. Zabere. Myslím, že jednoho dne budou moci sledovat NTD všichni Číňané. Děkuji vám, odvádíte dobrou práci. Všechny programy NTD jsou dostupné online. Kromě toho je NTD dostupná v několika světových městech prostřednictvím kabelové televize a také prostřednictvím dvou satelitů, které vysílají nad Evropou a Asií.